Typuješ, že Libroslej bude večer už? To já nevím. Já typuji, jo. Mě to nech... Kdyby jeli všichni do prdele, mě by nechyběli vůbec. Ty měli jet? No. Měli jet původně. No, já myslel, že tady bude klid, že vypadnou. No, zase dělá prostě Libroslej, nedá si říct nedobytek. Bude tady muset... No, tak nemají každý den chlastať, tam jsou všichni do prdele, to není jenom on. Jo, ale on je atakuje holema a vezlou. To je si zvou, jakože hádky. Ale ne, že s sebou vyhazovačky, berle má brát teď pičoviny. Jdu, víš co? Čekaj, jdu ještě to. Bože, já bych to ani nevydržela, denně tam mají ta kráva, tvoj, ona, ta je nenachcená, denně ta bleje krev, ona. No, taky 7 000 už je utratila za 3 dny. Ona? No, oni. Já si myslím, že to byl nějaký fetíček. No jasně, že jo. Žíželák utratil, vlastně ten měl v neděli 4, pak ještě dostal 2 od Odry. Takže za 3 dny 6, ona 7, Lotando 6. 6, 6 je 12 a 7, 7 je 19 000 utratili za 3 dny. To by neprofetovali tolik, ale... Tak kam to dali? To je hodně peněz. Profetovali. Jako 19 tisíc? Světy byly, to byly, ale... No to je jasný. A 19 tisíc kam to dali? Já nevím. 19 tisíc za 3 dny. V neděli to brali, pondělí, úterý, ve středu už neměla nic, čtvrtek, možná 3-4 dny, to je jedno. 19 tisíc, nemají nic. Ten mě říkal, že má 150 korun včera, do Trandu asi 200 korun a Čenčá ta 2 z té 9. To není možné, to by neprofetovali. On mě říkal, že ani neví, že prý koupoval nějaký vodky, on prý ani neví. To je 19 tisíc. To by neprofetovali. 19 tisíc. Blbost tohle, to já nevím, já s nima nechodím. Oni nemůžou dostat peníze do pracky. Ne. Nemůžou dostat peníze do pracky. Já mám takový dojem teďka, jak říkal ten, co nesvěl právní. Ta Borovičková toho, jestli to je přes Borovičkovou, tak ona ho znesvěl právní. Ona to má právo, to je z odboru sociální péče. Ona chtěla znesvěl právní Hurvínka, protože ten taky. On rozdával peníze a klosy o něho očesávali a on pak neměl 3 dny, 18 tisíc za 3 dny nic. To on ani nebude vědět vládíček, že nějaký peníze dostal. Že ho znesle pra... Ale on je bude mít u ní. Jo. Ta z Dubiny, jak byla tady. A ona by to dala postupně? Jo. Ta z Dubiny, jak tady byla ta... To někdy by to dal ke mně, tak já to je to samý, kdyby to dal ke mně. Ke mně by to dal vládíček, no ale já jsem prý, že v Egyptě budu. No. Tam, ale on dostane příští měsíc. Tenhle ten tady dostane už. Nedostane, jak může dostat, když se zají vydělával. Ty jo, 2 dny zpátky? No tak to nedostane. Můžu tvrdit, že asi jo? Nedostane, ne? To dostane příští měsíc. To už tady budu, tak to nějak vyřeším. 10 tisíc, jo? To už nějak vyřeším. Já jsem to dostal taky. Nedostane to, tam, protože to už je dávno odeslaný. To 10. No to máš pravdu, no. Ne, pravdu. Nedostane. Hmm. A ona... Ta Blanka z Dubiny, jak byla tady taky. No. A další ještě, jo ten, protože oni jsou asi nesvéprávní či co. A ona chtěla nesvéprávní hudí Hurvínka taky, kvůli tomu, že nemá prachy, syny potom. Jo, takhle nějak dědil a to tady rozdal úplně neví jak. 6 neděl za 6. Prvá zníka spol. To bylo Morávek hlavně, ten inkasoval každý den 2 litry. Když bylo málo, tak ho šel hledat tam do ulic. To bylo hnus, rakon. Tomu to je šmejc. Lotrando, já vím, že to je šmejt, tam je jasný. Ceně 2000 normálně vysolil, jo, a tam chodili lidi, kteří ani neznám, tam normálně houf lidí. No, a to rozdával. Tenkrát, já jsem tam k něčemu šel, za ním, jsem byl úplně střízlivá, za ním, za Hurvajzem, a on seděl ve stanu takhle, a tam seděli 3. Lotrando, seděl tam ten, jak zemřel pak, na cirhózu, ten... Kdy? No jak právě teď ta leta s ním žila, ta skuče. 40letý kluk. To nevím, to jsem se neznal. Ježíš, ta s ním žila, teďka já jsem se neznal. Banky. Ale chodil jsem... Jo, Farkáš. Jo, Farkáš, tam se je u stolu. Ten Lotrando a ještě 2 a Hurvínek a Vaječka zase že jo, a to Hurvaj seděl takhle na prdeli ve stanu a natažený ruce, pomožte mě někdo vstát, já se potřebuji na záchod. Já jsem je tam tak dožvala, to jsem byla střízlivá. To byl rachot jako kráva, lepavý, džebilové. Za strany tadyhle mu prochlastává ty prachy, když potřebuje vstát a jít se výšce, tak mu ani ruku nepodáte. To byl řev jak kráva normálně. Močky. A to jsem byla střízlivá. Močky, jo? Močky. No to normálně no. A vůbec si ho nevštěvil. Jo, jak to umějí a to a on natažený ruce a to. Pomožte mě někdo vstát, tak jsem byl hrozný. Močky. Tam 3 milionů za 6 neděl tam padlo. Skoro, že jsem v té době nějak nedal sem třeba. Z toho si mohl žít do smrti. No to mohl. A předtím máma dala 200 tisíc nějak. To měl u Lapa.
ten z toho inkasoval 10 tisíc jako úrok, nebo jak to bylo, nevím. No a zbytek někde projebal s Láďou, nebo... To jsou hrozně na peníze. To prostě, on je magor, ale on chodil a každý mu to vyprávěl, že bude dědit po mámě a to všude, v celém Pardubicům. To je debil, bo to byl normálně magor. Vidíš, já jsem to pak viděl. A tam ty debile, kdyby si skoupil tadyhle boudu, tadyhle prodávají Uni Hobby, kvůli ty zahradní chatky, ta nejdražší stojí 50 tisíc, ale to je masakr normálně. Hmm. A ty malí stojí kolem 20-30, jo, a to je nechápeš v rozpadlým stanu a neřešil nic prostě, to tam prostě rozdal a to jelo a pak ho nikdo neznal. Je jasný, je jasný. Potřeba na léky a přišel za mnou. No, to prostě ten neskutečný blb to byl, no. To je? Oni jak ho očesávají, já to vím tohleto, celý roky to nebylo jenom. Hmm. Bral důchod, tak celá delegace šla na Polabiny. Celá delegace, čo? To je jasný. S Otrandem, Jaruna. Šmejdi a jedna pověziček. To, já tohle, i tě znám. Šmejdi všechno. To je paráda, no. To, a pak šmejdi, ještě debil. Šmejdi. Zapíjel ty prášky, že jo, bral prášky. Hmm. Zapíjel to chlastem, takže se motal jak vrtule, nakonec zemřel. Já jsem říkal, kolikrát nechlastej na to. Ty vole, na ty antibiotika to nezabere. No tak. Tuška, já pojedu. No nic, no. Pojedu. Nemá cenu se rozčilovat, protože no, já to ještě znám tady ty vrbež. Pitom, no, to je hrozný tohle. To na ně. Už to ani mluvit nemůžu. To kde jdu, Tuško? Jo, tak palásko. Tak zatím, večer, jo, večer. Jo, pa, miluji tě. Pa. Tady jste slyšeli Tušky. Byla psáska komunikativní výřečná. Jde si po své činnosti, peníze má. A jde si na vajdvě. Ale zase ušetří. On se projde. Takže Tuška má nejmenší jídelnice tady do všech na prachy. 19 tisíc prdeli vole, takže tam byly fety a další píčoviny. No to je jasný, že to je šmita jedna pěstní zvězdíček, když někoho voloupíš. A ještě naváděl na věc samozřejmě dílo, že jo. Takže to prostě víme. Jejich přesvědětí práce a takovýhle píčoviny si začít do prdele vole. To já jako... Věřil bych jim, kdybych měl na hlavě jitrnici a dělali to tlačenku prejt, guláš a uzený maso a bramboračku a kejtu a svůz a další atrakce, tak bych tomu věřil. No a uvědomí někdo, já jsem ho vyslal taky znal, že od 90. když jsem se zbavil tomu, jakoby nebyl, ten Karl vlastně přesně viděl, že nechal ládit žekárku. Nicméně škoda, že v té době jsem si nespolupracoval, protože by, nejenom, že by ještě žil, předpokládám, ale krásně, takže opravdu si mohl sehnat nějaký pronájem třeba pozemku, tam si dát třeba nějaký karavanajček, nebo nevím, ale zase bych musel zásobovat, že ho vozit jídlo a tak dále, tak dále, tak dále. Myslím, dal by se vymyslet cokoliv, když má člověk 750 000 plus dalších 200 tisíc, jo. To já si vzpomínám, jak mi se chodilo po hospodách a všichni byli kamarádi, vytahovali mi kapsu z peněz, peníze z kapes, ty vole, to je prostě hyenismus a jedna pězdíček. To je proč mi posledat, takže já uvidím, si se ještě stavím. Chtěl jsem se ještě podívat po ty mosty, to stanoví městečko pod mostem, ale se to nechám na úpor. Bych se jako chtěl přiznat, ale nevím, jestli se mám přiznávat, že normálně bych si dal nějaký sachry a šel bych si na kouku lehnout z lehínka. Fakt se mi jako trošičku chce hají. Tak, všechno víme, jsme Opens a ty půjdeš zdat, měli bych říkat maličkatý močkos, se nám vrátí večer, nebo budou mít klid herci až do neděle. To se všechno dozvíš, pokud budeš sledovat klasicky. Haleluja, mám léky. Pratkyni, nicméně ještě pak budu muset pro auto, takže asi si lehnu výhledově. To jsou malé fink a my jedeme Open. Ty jo, to je nice. Tak, pak to vlastně odveze pro auto, nicméně máme information, že Librosík a malička ty zahodil bundu, asi mi bylo teplo, no a vnitř svůj mobil, ale to jsou my think. Tak, dělal jsem si vynikající bike, je to za chvíličinku, byl jsem u rodičů, nicméně máme asi na 7, takže si dám nějak do cyklusu a půjdeme se podívat do papíru. Vrátil se již Librosíček a malička ty, nebo se ho tam nechají? Uvidíme. A co tady Open? Jsem na timing, slunce mám v zádech, zapadá, vepředu. Žádní herci nejsou, nicméně, když mám information,
meteorologickou stanici, no, uvidíme. Možná úplně večer, úplně v noci, ty vole. Jo, já jsem zapomněl, ty agrobanka tady. Lábuse. Nic, já vezmu ještě lábuse do rovnou prachy. To už mu dám asi, že jo, co jako. Když už dneska, zítra je sobota. Víme teda polívka Monča v 10, takže dám selfie pitch a Lotrando. Takže sledujte. Jak to tam vypadá? Napíšu všechno v pohodě. Jsou rádi, že Liboros je v hajzlu. Přijdeme v neděli. Napíšu, nejde, až tam zůstane. Zůstane. No, takže tak. Nejde, až tam zůstane, že jo. Dejte si ho tam, panku. My si dáme free, vole, trošičku relax. Nebo my herci. A byl v trapu, že jo, takže tady nebude aplikule. Ten to asi dopadne, že mu uděláme pápá, protože on je poučitelný. Takže můžete si povědět, jestli opravdu, opravdu přijdeš v neděli. Anebo jestli mu udělá panky pápá dříve. On teda údajně má být nějaký sousedky, jo, která prý chlastá. Což vlastně by se i teoreticky dalo, jakože, že jo, by tam zůstal, protože pokud chlastá sousedka, nebo nás má ještě u své prachy, takže ty prachy spolu prochlastaj, prohulej. A myslím si, že teda pokud přijede v neděli, tak přijede takzvaně free, neboli čistý, clean, cleaner, cleaner, bez prachu. To bych tak typnul, že přijde bez prachu. No a pak teda bude si dělat svoji činnost, možná somring. Jo, vlastně už nemá telefon, takže nemůže ani pozvánět nikoho. Takže uvodíme. Víš, jdem ptáčkové. Já nejřevost. No uvidíme, uvidíme. Víš, jak ono se tady brzo to rozkřikne. Spoření s Mirečkem a spol. Lopínek, Kája a další atrakce, které tady se budou určitě chtít nasoukávati. Že tady nebude nikdo, kdyby tady vyřešil. Nicméně Monča se bude zjít nějak. On asi přes den, že jo. Večer asi si jsem žít nebude. I vlastně, pokud teda si gym, tak asi jo. Pokud si gym, ale sama jako, že to úplně tady nechceš. Večera tak jít sám. Kde nevíš. Když tady je psychopat, tak OK, že jo. Já se všechno poladím a pořeším. Žádný řev. Nemožný, že herci budou v trapu. Tohle bylo svůj, ani ten barák nezavřel. Ani mu to nezavřel. Tak ho tam vidíme. No tam je. Asi sám klasi modu. Že Karka se ještě nepovedla odvíst. Tak to vidíme, ne? Ještě se nepovedlo. Pojede se to nějak výhledově. Jo, potravnu ho teda open, protože tam zimě asi chrápe vlastně módu. Čáka. Čuky čuk. Jo, hodná, čuky čuk. Čuky čuk. To je klid bez Liborosa, viď? To je klid. Prej přijede údajně, myslá teď to v neděli, že přijedou. Doufej mi, že až v neděli. Já taky doufám. A já si myslím, že přijede bez peněz. A jo. No, v neděli prej. Jo, hajzla, v neděli prej přijede to. Ty jsi mě jsi nechtěla, viď? Já, jo. To až zítra. Tak mi to ještě přinese, já dám ještě tomu, já jsem zapomněl spolu ranku. Ale já nepotřebuju nic až zítra. Já nabíjím mobil, no jasně, teď nabíjím mobil a mám obě powerbanky nabitý. Světlko svítí? Já mám obě powerbanky nabitý a... Quasimodo je? Quasimodo je ve stanu? Co tam děláš, Quasimodo? Ty chrápeš? No, ty jsi skávočkovaný? Jo? Ukaž se mi!
Z čeho jsi to povedlo, Kosimodo? Takhle hezky se skáučkovat. Z čeho jsi to povedlo? Nebuď škodolíba. Ty máš tu Poděbradsku, ty máš si Poděbradsky. No. Ukaž se nám, a nejsi skáučkovaný, ne? Jsi skáučkovaný? Totálně na sračku. 68? Moc. Přibližně nějak, nevíš. 38. No tak, jsi v pohodě, on to ví, je v pohodě. Není jasný. Opatrně. Kde? Tak koukej na kolík, ne? Já ti pak tu nohu uříznu. Nejsi skáučkovaný, jsi dobrý, ne? Ale jak? Trošku to cítíš? Chce se mi spinka. Hajinky. No tak dobrou. Já přeju zítra 10 polívkou mončou. Znáš, ne? Polívkou mončou? Můžete ho, pak si tady jako bych ho kubejt? Klidně. To jsi se chmožralej nebo co? No, trošku ho nejpadáš. Nejpadáš moc. Jako cítíme to, že jako jo, no, ale ne. Čau. Klesu zády, ke mně chod. Prej přijede až prej v neděli. Mě psal Alotrando. Kdo? No Liboros, Alotrando. Jo, je v neděli. Až prej v neděli, haleluja, kdyby tomu tak bylo. Takže zítra 10 polívků a munča. Jo, přijde, zítra, jo. No. A co to je matrace? Kdyby tomu tak bylo, tak by to bylo nejlepší. Co to je matrace? Jo. A nezmokne to? Právě to musí. To zmokne. Asi přemístíme to, víš, tam. To zmokne. Tamhle, tam je, kdyby rádě, tam je větší stříčka. Na co přemístíme? To ti přemístíme hned? Že ne, na co tam budu mít, já tam šlo. No, on se nám může ještě vrátit, Ondra, předpokládám. Vybráme, no. Teoreticky, no dobrý, nevím, že se na to vezmu. Teoreticky se nám vrátí, ne, Ondra. No, Ondra. Tak to je lepší, vidíš, proč? Čuky čuk, jsi tam, ne? Vítej toho tady. Jo, to je dobrý. Vybráme, no. Co? Ne, to je matrace, co tam byla vlastně jakoby, že Ondra, ale je trošku špinavá a trošku asi se malinko... Ne, to pak sundáme tady to... Někdo se to asi malinko vyčural z lehínka. Ne? Wow! Nečuráš? Ne, počítáš, taky nechceš? Ne, prosím, to nohu, jo? Jo, děti. Tam jo. Počkej, mu dám tomu Lábusovi. Maruška to? Co, je nebo není? Já nevím, jak jsem neviděla. Ne, už zpátky. Jo. Zpátky trochu skáučku. Jo? Jo, je úplně na vidu. Můžete typovat, jestli po mně bude chtít desítku. Dneska byla důchod, víš? Jo. Kde jsi byla se skáučkovat? Oni v hrně tam dávají nápoje, víš, když hraješ. To si piš? Jo, to máš pravdu. No. Co jsi to jedný? Kolik máš peněz? Nic. Ty jsi měl třeba dvojku? Ne, já jsem měl asi stovku. A přeji, já jsem ti nechtěla říct, že už nemám vůbec ani korunu. Nesujeme. Já jsem si to vymyslela. To ten fet je tak drahej. Není. Když jste prostali za 19 tisíc? No dohromady. Já vím. Víš, že 19 tisíc? No. 19 tisíc za 3 dny? Kolik to žere, to toho fetu? To žere takhle po kilech, ne? Žižáku, to je tak drahý. To je tak drahý, Žižáku. Ještě teď? Už se dojíždí. Počkej, Žižáku, to je tak drahý? Já nevím. Žižela nic neví, radši. 19 tisíc, vole, za... neděle prostě pondělí, úterý, středa, no? 9? No 9, to si dělám. Tak já dokončím na to lidi, tyhle. No, 9, 6 a Otrando měl taky 6. A kupoval si věci no. Za to. Počkej, to je víc ještě. 9 a 12. No. A 9. Simku jsem si kupoval. 9 a 12. To je 20 na tisíc. Simku jsem si kupoval. To je 20 na tisíc. To je 20 na tisíc. To je 20 na tisíc. Co si to myslíš? Už mám tak za dlouho. No, asi za 3 dny. Počkej. 20 na tisíc. No ty jsi na 9, ne? No, kolik? Ty jsi měl 4 a 2, 6, Lotrando 4 a 2, 6, to je 12 a 9 je kolik? 12 já nevím, a 9? Já. 21 tisíc. Já mám ještě peníze, se byla Ondra schovaný na mě. Ustředili v neděle, a i pátek, jo, ne. Ale to už neměla ve středu ty peníze. Třeba jak kdybych měl 20 tisíc vracet do fetu, ty peníze. 21 tisíc, ale kam se to mohlo podívat? Tak to lítáme z té torpédu, ty vole. Ale nemáš peníze, ne? Tak 9 jsi propsal za 3 dny. No. A oni to postali taky za 3 dny. Kde lítal jak torpédo? Za co jste postali? Kdyby lítal jak torpédo, kdyby 20 tisíc profetoval. Ale za co jste postali? Za co?
Já jsem všechno boli. Ale co všechno? Vlašky, já jsem kupila samý vodky, žrádla, megáci si žrádla. Byli jsme v hospodě. Jak tady byly tady ty dva, ne? Vy tady 10 tisíc za dva dny a nevěděli za co. Ale jak torpédo. A kolik lidech to není nic za cíl. A kolik vás bylo? A co jste si to užili? Všichni, co jste měli prachy, jste byli, ne? Punky, ve. Punky nebyl, ne? Pak kdy nebyl. Prosím tě, kde žiješ? Pak kdy nebyl. Jsi úplně seš někde jinde. Jsi byla Žíželák, Lotrando, a kde jsi s váma byl? Nevím, do koho jsme potkali, ne? Tak jste ho zvali, jo? On žije v jiném století. Štíčkovi jsme kupovali tabáky, aby měl do kriminálu. Počkej, to jo. Ale to je 20 tisíc je dost. Ale poslouchej, mě přijde se někdo. Ale dáváš takhle, pomůžeš lidem, ne? Dáváš prostě lidem, ne? Celý měsíc, dva, tři dny si mohl, co? Kolik já tam bylo? Jo? Kolik? Nevím, prostě jsme to zbudovali. Projebali. Úplně. Není to škoda? No je to škoda. S devítkou bys musela žít měsíc, ale jako královsky. Devítkou, měsíc. Ale koupila si brýle. No to je perfektní. Rozbili. Jo, kšetovku jsem viděl, kšetovku. No tak. Náušnici jsem jí koupil. Ukaž, 9 tisíc brýle, ty jsou za zlata. To jsem si tam koupil hodně. To jsou malé věci. Aspoň vidíte, že nemůžete vzít se peníze, ne? Ano, nemůžete vzít se peníze. A vy jste všichni dohromady, to jste všichni stejný, ty, Lotrando, Žížák, Maruška, to jste všichni dojedná jednou brdo, jedinej Lábus je chytrej, Lábus jedinej, stará československá škola, Liboros, teď říkám, že přijde s hovnem. No to je jasný. Z nějakou sousedkou tam chlastá prej. Jo. No tak asi ne zadarmo, ale za jeho, že jo. Tak, pak ale můžete udělat, já si zase myslím, že vy jste poměrně už hodně známý. Fakt, jako si jen prdel. Když půjdete na somr, tak si vyděláte fakt prachy. Poslouchej, to mě přesně dneska napadlo. Kolik jsi z toho? Poslouchej, jsme šli a říkám, prdeli, protože jsme skládali naše poslední zdraví, že si koupili tabák, ne? A říkáme, tak a jsme prdeli. Já jsme tady zastavili křižovatky, viď? Somr? Jste nějaký dva kluci, já jsem se na to říkala. Tak foto za to? Fotku, takže říkám fotku a říkám, kluci, nějaký tabák, že nám dali 5 korun. Jo. 5 korun. Ale dobrých 5 korun. Ale 5 korun, 5 korun se? No. Jo, ale ještě, a já jsem někomu nabil kredit. Já jsem někomu nabil kredit. Ne, protože jsi prostě číslo, protože mu možná. A za máleci, za kolik? Ale když pojďte do města, hele, pojďte do města, když vás uvidějí fotku, řekni, dej mi drobák, přesně jak to říkáš. Přesně na stovku někdo odsela dvě, moment. To je první vlastně, 5 korunů, ale zase někdo vám docela kilo, víš jak, to je různý. Já to každý, jak jo, jasný, jo. Když potkávají tě lidi, fotí se s tebou. Za, tak si říkaj taky drobáček, Jiduško. Jsem nikde nebyl a čtu. On jim to dělá radost, tak když ti nejvole kilo, co to je dneska stovka, ne? Stovku to máš tak na minutu, Žíželáku. Musíte sedět na nějakých strategických místech, kde je hodně lidí, abyste byli vidět. Ano. Nejde u Afíčka, nebo víš, někde, ne? Teď po těch zápasech jste hodně známí, hodně? Hodně? Hodně, fakt jako, hodně? Hodně? To je klid bez Liborosa. Prý přijde až v neděli. Počkej, ale prý. Chceš se zasmát? Ne, tak. Prý v neděli, no? Psal mi to Lotrando. No prý. Jo, ne, nicméně mám teď takový vtip. To není vtip. Za tři dny tady partíčka ve třech utratí 21 tisíc. Přesně nevědějí za co. To znamená 10 tisíc na 8. Ale je to dobrý, ne? Docela vtip, ne? Dobrý vtip. Ale nejhorší, že to není vtip. Že to je real? Není to tak? Nerozumím, jsem měl hovno. Perfektní.
Tak čus, kde pak je? Tam je? Úplně na chcenách brok, jo? Takže byla v herně a všechno prochcela? Kde by bylo ani dav. Prosím tě, já se omlouvám, jsem zapnul tu powerbanku úplně v autě a jí dobiju zejta ti přinesu. Nechceš už ty peníze teďkon? Stejně už je zítra sobota, neděle? Jo, tak zítra až? Jo, jo, jo. A přesně powerbank mi to úplně vypadlo z palice. Tak slyšel jsi to, jak jsme to počítali? 21 tisíc utratili ve třech za tři dny. To se nevím za co, ale směju se. Ty mi asi poslední 5 korun. Ale jo. Ty lidi nemůžou mít ruce peníze. Nemůžou mít ruce peníze. Ne. Co je, viď? Chápeš to 21 tisíc? Já to chápu. Čeče, já tady Vítku, ona měla hala. Ona už to neměla včera, mě říkala, že má dvojku, už jí neměla. Už ve středu utratila, za tři dny utratila 9 tisíc. A já nevíš za co? To musí být fakt, ne? Za co by to utratili, ty vole? Tolik peněz. To je růža velký, ježišmarja. Půjdu na slovo, ne? Ty lidi nemůžou dostat peníze do práce? Ne. A Maruška se skaločkovala, jo? Je skaločkovaná? Jo, přišlo jim to má herně, protože tam mají herně, to mají drinky, herně. To si píš, podle mě na suchu. Já ti říkám, že do neděle mě stáhne tu desítku, že ji budeš chtít, to uvidíš. 100% ji budeš chtít, tady to samozřejmě dám, jo? A už si řeknu, Maruško, prosím tě, už si to ke mně nedávaj takové pičoviny, to je na hovnu. Jak už čemu to ke mně dáš, jako na svým zatížeš peněženku. Počkej, já jsem tady podívat, jo? Ježiši, kde to bylo? Fajka. Jo, Marušku, ty už hajáš? Také prostě spinkáš? Jo, protože... Jsi půjde, není špatně? No, není. Chceš nějakou powerbanku nebo něco? Já jsem teď přijel, aby svůj vodu a rezmu se zapomněl. Ne, já nepotřebuji, já ji mám. Máš? Já jsem si koupil nový mobil, člověče, ale... Fakt? Jo. Ty jsi perfektní, no a co, nemůžeš to stáhnout, jo, funkce nebo co? No, nejde mě ani číslo, nic. Musím to říct asi tady. Nějakému debilovi. No ty debil, aby tě ukradli. Prej přijdeš neděli ten Libor Soček, údajně. Jak to? To je pěkný telefon. No, to je u banky. No, jsem se... A to? Ty jsem dal kartu? Ne, jsem kartu i pamětěvku, všechno. A tak to bys to měl mít, a nemáš... Nemáš to v telefoně uložený, ty čísla? No, právě nevím. To ještě, že to udělám přes Mončou, no. To bych chtěl pak tam strčit tu, do toho starého telefonu, no. Máš to tady? Mám. A přetáhnout ty telefony, jestli to máš telefon, tak na kartu. Když máš telefon, tak tady nebudeš mít čísla, to jinak, jako, jinak to tak je. No. Nemáš tady, jo, seznamu, jo, nemáš? Nemám. Tak to udělám, jak říkám, no. No, tak jo. To se přetáhne zítra. Dobře, tak jo. Zítra přijdou fanouškové, člověče. Jo, potkali tě, jo. Jo, potkal mě jeden. Kolik? Jako by zhruba? Hodin nevíš? Tak 11. To tady možná budu. A přijdu, kde jsem skončil polívku, víš? Jo, tak jo, tak dobrou, pa, pa, pa. A kolik jsi tam mobilek? Pěknej. 19. Krásný, ty jo. Tak perfektní, jo, tak zítra dobrou. Pa, pa, pa. Domov můj. Koupila si nový mobil za 1900. Proč? Nevím, taky nevím. Ona taky asi, když má peníze, tak jako tu hodnotu utrácí za jakoby, když bych ho potřeboval, ale ona má měla, že jo? A nemá tam vlastně jakoby telefonní číslo, má uložený v telefonu, tím pádem teď tam nemá. Takže se musí stáhnout na SIM kartu, se musí přetáhnout a pak ona to ukládala do telefonu, víš asi. Nechápu, proč si koupil telefon, ne? Jsem jako Čenčela ta brejle si koupí sluneční. Takový pičoviny. Dobrý, jo, tak přijdu zítra, jo? Jo, jo, tak jo, papa, čau. Zítra tady přijdu fanouškové, Marušku potkali fanouškové, kolem 11. přijdu fanouškové. Kurva, mluvte jeden. Tak já se pohlásím o slovo, paní učitelko, se hlásím. Dobrý, tak fanouškové tady přijdu kolem 11, že potkali Marušku, že tady jsem přijdu kolem 11 nějaký fanouškové. Koupila jsem nový mobil a je trošičku... Ve zvláštním stavu. A koupil jsem nový. Ona mobil novej a teď má... Já přijdeš to prostor a nevím za co. Jo, má ten z Rakouska, ne? No, má novej, nevím proč. Koupila si boty, nechala se ostříhat. Co jsi koupila ty? Já. Máš mobil?
Mám? Ten praskla, je? Mě všechno, co jsem si koupil, tak téměř všechno se mi posral. Téměř všechno. Co teď? Nabíjíš lidem mobily, nevidíš. Teď jsi, myslíš, aspoň si koupila nový mobil? No, nikomu nabiju kredit, ty vole. Děkujeme, děkujeme. Skoro, že mám paušál, že bys nějaký nabil. Ty jo, teď jsem, že jsi suchý rohlík. Hodně. A teď jsi mohla normálně jíst normálně třeba nějaký jídličko. No, teď tam mám brambory na úpačku. A teď jsi mohla jíst normálně, třeba i v restauraci, třeba za 150 mu dát mají jídlo, 200. To my jsme byli, já jsem byla. Když jsem chtěl peníze, tak jsem chtěl v Praze jít do Mekáče. To bych se nažila, pořádně aspoň. Jo? To jsem stihla. Takhle jste si to užili, ne? Užili, jo. Ty se jako nevíte ani přesně o co tak jo, Mareži, no, tak já přijdu za... Když takhle lidi, tak máš lidi okolo, že jo? Ty prachy by si myslili, to je fofr. To stojí to jako... Ale 20členná rodina by tohle to neutratila. Ne, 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 ne. Takovou nespotřebu nemám. Co to je za rány? Jo. Chalupko, chalupko, klesu zády ke mně vchod. Kolik tebe bylo peněz přesně? Mně? Já nechal 4 tisíce, Ondra. No, a máš? Mám 3 tisíce. To se s tebe budou tahat. Ne, protože já chci to, ne, nebudu, protože já si chci koupit mobil, že jo. Chci koupit mobil, nebudu. Oni proč chtějí 21 tisíc za 3 dny nevědět, no, ale oni lítají, ani jde nalítá, víš co. To je tak drahý ten FET? Co? Tak ty jsi na to profík, to je tak drahý ten FET? No je, no. Jo? No, je. Aha. Já nevím. No, ale ne, takhle drahý. Ale takhle drahý. Takhle ne. Takhle ne. Hele, já fakt ne, já jsem nelítám, jo. Tak kolik to je? Oni potřebují celý na den, aby byli světovaný. Za kolik myslíš peněz? Ne, ale říkal, že by tady lítal jak torpédo, kdyby 20 tisíc profitoval. Ale on jako, já nevím, že kupoval tabáky a toto, ale tak no, tabák stojí 4 stovky nebo veliké. Stojí tady nic, víc? Je nějaký zjiška, víc? A není něco proti těm, mě tam ta sršenka se lítala dneska. To ona hledá, podle mě, jestli chce udělat to hnízdo, že hledá kam to? To je v prdeli, do karavanu. No dobře, ale... To se nezbavíš. A není nějaký postřik na to, aby tam nevítala? Je tam nějaký biolid, nebo něco na ty, jakože, ale... Ale jako sržení ti jedna nevadí, jo? Jedni jednou pícháte bolest, jako smíjá. No to jo, já... Ale oni podle mě hledají, u mě v karavanu a karavan na zahradě, a hledali podle mě dírku, kde by tam udělali tu to hnízdo. Ale to jsme měli vzadu loni. Hnízdo, ne? Ne, lítala tam furt, ani nad hlavou. A nebyla to Mája včelka? A ono to byla sršeně, tady to taky. Svině jedna. To je jedna sršeně, buď si tam vzadu, tam do nich spíchej, vole, tam do zadu. Já to krtena. Do provaznička. Jak si zbavit, aby nelítala aspoň drcí boudy do prdele. Zakaži to. Ale já nevím, já fakt nevím. Violit, já nevím, zastříkat. Nevím. Kdo to bude papa, to už není té? Já jsem to schodila, já jsem to nehodila. To je s vajíčkem, že jo? Jeli s vajíčkem, jo, no. Vypadá hezky? Hodně, co hodně olej. Co s tím tady, teď to tady budou myši, co se nejde. Ale oni to snědějí. No. Tady jsou kočky, ne? Kočka tady je kočka. No jo, ale ty vole, ty tady budou smíchy tady lítat, no ty vole. Ale nebo a bude tady malá myší armádička, pak to budou zaťukat na dveře, je tušku otevřená. Jo. Tak já domáhám, že je tady klid? Máte se krásně, ne? Já... Jo, mě to teď to jo. Jo. Tak pá. Ale nebylo ani rozumět před dvouma. Ale to bylo rozumět. Já myslím, že mluvím... Mimozemšťanem. To byla show, to byla pěkný show. Tak pá, lásko. Pak to dělá někdo to výhledově. Ale kdo má ruce, není úplně v totálu, to teď nevím. Kačenka to odveze. Kač. Jo? A nezabloudíš? Ne? To je klid tady bez Livodosa, ne? Hele, stejně to dopadne, že ho vyhodím do hajzlu. Stejně on nebude hodnej. Jo, že to by šlo fakt nějakého pořádního herce, ale. Že to hodně nejde. No jo, tak co jste teď vy? A Jituška, stejně to dopadne, já ti říkám, tohle léto potáhne, věřte tomu. Ne, já se vás tady vyhodím ho. Já se naseru a vyhodím ho, protože mu nedá pokoj. Nedá. Víš, lásko? A tamhle je kačer a bez kladí.
Dnešky to chce, na kafe, káves. Já vím, tak si to nějak to ošetři. Jak? Teď nevím. Močí, to je sterilní. Tak pa jo, pa. Já mu zavřu ten kutlo smradlavej. Já mu zavřu ten kutlo smradlavej. On si nevzal tu bundu, kterou jsem mu dal tu novou bundu. Tak já někam to. Fuj. Já si myslím, že Libor se čemu byla, mě to se nezajímá. Takže lidi, teď jste viděli takzvané údolí Jitrnic, ale A1-5 jezdiček Jitrnic. Tito lidé nemůžou vlastnit a dostat žádný love do svých plackáčů, protože to jste teď viděli. Kdyby si to ke mně dali, tak stejně by to z mě vytáhli. Maruška si myslím, že nevím, kolik má lovákosů, zatím poměrně nechtěla. Ale to je prostě jedna Jitrnice vedle druhý, kromě Jitrušky. Jitruška si radši chodí i na vajkby, ta si to šetří. Tak to je fakt chlídeček, pohoda, jazz, žádný stres. Jenom z dálky sojka si píská svůj píseň. Tak, děkujeme. Krásný song. No a jinak krásné. Pak asi Jero se nám opět trošičku skáočinkoval. Takže toto je, můžeme říct, trošičku pohoda jako vesničková, středisková. Krásný zdoušek, vlahý zdoušek. Páčkové píští, píští. Herci by se chtěli pářit. Ale kdo a jak, to se ještě dozvíme. A bude se nám někdo klubat? Klubiky. Ty jak je tam hrozný hovna. Tak já se ještě nechám doběhnout, kdybychom třeba potkali Ládičko, samozřejmě to mám nějaké vajnosy, jako vždycky. Ládiček je po své činnosti. Chápete to? Furt mi tady jako se promítají 21 tisíc. Takže jejich vole chřtány a prasky jsou nenasytné. Ta bude teď slabší, že bude psychopat. Pokud nebudou fanouškové, bude se muset chodit na somr, vybírat popelnice, komáří rodinko. No a další atrakce. No jo, no. Tak třeba příště budou chytřejší, nebudou. Nebudou chytřejší, neexistuje. Chytřejší už nebudou nikdy. Takže já uvidím, jestli se třeba ještě hodím v okolo, teď mě úplně nechce. Třeba večer, evening bych chodil meteorologickou stanici, tam večer by byli herci, teď. Nebo třeba to městečko podmostový, to je masakr. Ještě to uvidím, vymyslím a ty si půjď další díl, který bude hardcore a jde pětíček. Já to cítím taky, ale. Jo, nic. Tak baví se normálně, jsme jako rodina. Postral se někdo? Ne. Od nás ten někdo. Já určitě ne. To jsme furt. No dneska v noci taky prdělo. No to nevadí, ale že to je smrt jako hovno. Smrt jako hovno. Jestli jsem šlápl do něčeho, tak... Myslíš, že to tak jsem šlápl blbě? To je možný.